dále se stát tomu přizvěme asi 40. Jeden se na jeden pokrok a teď se můžeme vidět první kategorie. Kategorie 3 a 4 let. Ještě jednou se ohledneme na to, jak to vypadalo v Praze, kde si pro vítězství byl Marek Šumera. Ruka nahoru na oslavu vítězství pro tohoto sympatiáka, který má celou kariéru před sebou. Hlote tady tým. Robin Vašíček, který nebude chybět také na stupu vítězů, na konkurence tady byla ale mnohem mnohem větší a myslím ústa pro Ondřeje Důlka, Severní větry. Závodník, který vybojoval třetí místo a teď už také trochu cílovou rovinku. Třetí místo je tedy známé, my ale počkáme tady také na čtvrtou pozici a... A tady se budeme hledat už od začátku, protože to je vyšší kategorie závodníci, kteří jezdí na kole třeba už dva nebo dokonce tři roky, samozřejmě velmi má ráda kategorie. ČKL Harakov, vítěz kategorie 5 a 6 let, ten už je cíle za 3 minuty a 16 sekund. Samozřejmě další známé jméno, Ondřej Ušer, bajkový dřívej tým, závodník, který byl několikrát na stupu vítězů i v letošní sezóně a závodník se číslo 3 v tom konečné na pořadí. Amálie Srbská byla teď nejrychlejší mezi dívkami v tom konečném pořadí na třetím místě. Michal Bradáč, Radislav Tatovský, další závodníci, kteří jsou v cíli se ztrátou zhruba 35 vteřin, o několik vteřin dále tedy ztráta 43 vteřin, to je tak Petr Krásov. To je start prvního kola, prvního ze tří okruhů kategorie. Krásný je za 4 minuty 6 sekund a 2:35. Jeho nejtěžší pro vás se bylo to Adamovrát. Adamovrát, junior cycling team, závodník, který bere druhé místo v kategorii. Tedy 7 a 8 let nejlépe vedlo Lucy Grohové, druhá bade Bakalářová a byli jsme do prvního ze tří kol, kategorie 7 a 8 let. Na krásné konci reprodukční vítězství, kategorie 7 a 8 let. Tam je ještě vás vysel roli, samou číslo 1093 a také 1040. Adéla Stránská, Magdalena Šaferová, nakonec o jednu desetinu. Adéla Stránská, podle výsledku, které máme v dispozici, bude stát s číslem 1093 na druhém stupníku. Magdalena Šaferová je to třetí, ale taky silová. Nakonec vybojoval první místo na druhé pozici o 5 vteřin a 1 desetinu. Jan Kulhá na třetím místě, pak Jan Faltýnek, Cyril Faltýnek se ztrátou 8 vteřin a 7 desetin. Vojta Hendrich, Jan Kulhá a Jan Faltýnek to budou závodníci, kteří se postaví na stupně vítězů kategorie 9 a 10 let. Malé rozestupy. Do závěrečného okruhu budeme zvonit. Necelá 60 vteřinovka. Soustředění pro největší favoritky dnešního závodu. Tady musíš spát.